Hezký dobrý večer, tak se na to přece jenom podařilo. Vítám vás u televizních obrazovek. Ano, je pátek 1. června, 20 hodin 57 a 3 čtvrtě minuty. S malým spožením, ale přece začínáme zábavnou soutěžní hru, která má dvě mezihry a tři hrací kola pro 4 smíšené dvojice a 5 desítek diváků. Ano, začíná 6 stran do klobouku. Od října loňského roku do minulého měsíce se na naší bílou buřinku podepisovali vítězové předcházejících 8 pořadů. A dnes se s touto buřinkou rozloučíme ve 4. velkém finále. K jehož sledování vítám nejen vás doma u televizních obrazovek, ale především diváky zde ve studiu. 25 žen, 25 mužů, pracovníky okresního národního výboru v Lounech. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy, kteří patříte mezi pravidelné diváky našeho pořadu, už dobře víte, kdo dnes večer bude hádat tu pravou variantu z těch tří možných. Ale přesto dovolte, abych vám naše dnešní soutěžící, naše dnešní velké finalisty ještě jednou představil. Jako první se na buřinku podepsal zasloužilý mistr sportu Jiří Holeček. Jako druhá svůj podpis na buřinku připojila herečka Olga Šoberová. Ta se však našeho dnešního pořadu nemůže z rodinných důvodů zúčastnit, a tak jsme se dohodli. A bude jí dnes večer zastupovat její soutěžní, ale zároveň i filmový partner, představitel titulní role z filmu Limonádový Joe, Karel Fiala. Třetí podpis na naší buřince patří vítězce našeho vánočního vydání pořadu Evě Hudečkové. Jako první se letos na buřinku podepsal Viktor Vrabec. A pak už to vypadalo, jako by buřinka byla pro muže zakletá. V únoru se na ní podepsala Veronika Frejmanová. V březnu zvítězila Lenka Vavrinčíková. A sérii podpisů žen ukončila Stanislava Bartošová. Šest mužů do jisté míry zachránil vítěz posledního pořadu, člen skupiny Olympik, Petr Hejduk. No a našeho posledního soutěžícího sem do studia přišli pozbudit i členové skupiny Olympik, které vítám. Dobrý večer. Přišli ovšem nejen povzbuzovat, ale především si připravili písničky pro dnešní dvě mezihry, ve kterých diváci zde ve studiu budou hrát o symbol našeho pořadu, o tohoto keramického panáčka v buřince. I dnes večer mají naši soutěžící možnost vybírat si z 22 otázek. Ty dnešní mají jedno společné. Objevili se v předcházejících 8 pořadech, ale nedostali se ke slovu. Takže dostávají dnes možnost znovu. Dnešní 36. pokračování naší zábavné soutěžní hry uvedl na televizní obrazovce, a to dokonce dvakrát, hlasatel Alexandr Hemala. No a já jej poprosím, aby se objevil ještě jedenkrát a aby nám pomohl určit, kdo dnes s kým bude soutěžit. Takže prosím o přepojení na hlasatelnu a volám Alexandra Hemalu. No, děkuji za projevenou důvěru. Přiznám se, že pro mě je to tak trochu neobvyklé vstoupit do rozjetého pořadu. Tak tedy ještě jednou dobrý večer vám u televizních obrazovek i divákům ve studiu 2 na Kavčích horách, soutěžícím samozřejmě pevné nervy při záludných otázkách Pavla Lukeše. A pokud bych mohl prosit, mohl bych se ještě jednou na soutěžící podívat? Ano, jistě, není to problém. Tak tedy ženy, Eva Hudečková, Veronika Frejmanová, Lenka Vavrinčíková, Stanislava Bartošová. No a muži Jiří Holeček, Karel Fiala, Viktor Vrabec a Petr Hejduk. No, tak podle mě, samozřejmě jenom podle mého názoru, by takové nejideálnější dvojice měly vypadat asi takto. Eva Hudečková, Karel Fiala,
Stanislava Bartošová, Viktor Brabec, Veronika Frajmanová, Jiří Holeček, Lenka Vavrinčíková a Petr Hejduk. Může to tak být? Ano, jistě, a děkuji mnohokrát za spolupráci. No a... Naši soutěžící teď už v tomto okamžiku znají, s kým budou soutěžit. Já poprosím první dvě dvojice, aby si usedli k našemu světelnému klobouku. Zleva dvojice se startovním číslem 1, pokud se nepletu, Eva Hudečková, Karel Fiala. Dvojice se startovním číslem 2, Viktor Vrabec, vidím stává, ano, Stáňa Bartošová. Posaďte se. Podíváme se na první šestici otázek 36. pokračování pořadu 6 stran do klobouku. A jaké to jsou otázky? Co je to trkač? Kde najdete okapí pruhovanou? Co je to ledopád? Čemu se říká tuženky? Co je to couralka? A poslední šestá otázka. Co znamená, když jde Hanák na barák? Tak šest otázek. První otázka zleva. První otázku vybírají Eva Hudečková, Karel Fiala. Takže máme výkop a to je strašně důležité, Evičko. Začne jedničkou, co říká. Dobře. Tak otázka číslo 1. Co je to trkač? Tak co to může být? Může to být čerpadlo? Trkač. Může to být trsátko na kytaru? Trkač. A může to být na chodsku název pro berana? Trkač. Co je to trkač? Já jsem věděla ty chodové. No tak budeme vylučovat, no ale tak stejně je to na vás. Čerpadlo, trsátko, beran. Já bych teda to trsátko vyloučil. Trsátko bychom vyloučili, ale ty chodové, ty jsou tady jako doma. Ale zrovna třeba to nejsou doma, no. A to no, první ještě? To první čerpadlo. Čerpadlo. Trkač. Tak prosím. Já bych dala ty chody. No. Žena má vždycky pravdu. Ano, žena má vždycky pravdu. Ale tentokrát asi ne, no to nevadí. Tak to říkáte na chodku nás. Je to, jo? Proberana. Ano, proberana se se rozhodla. Je to čerpadlo? Ano, je to čerpadlo. Evi, výkop se nám poved, pozor. Otázku vybírají Stanislava Bartošová, Viktor Vrabec. Teď vás ty chodové trošku zmátly. No, tak jsem pro tuženky. Tuženky z něj krásně. Já jsem pro tuženky. Otázka číslo 4. Čemu se říká tuženky? Tak pozor. Drobnému cukroví, které se nechá tuhnout na mrazu. Jedna možnost. Tkaninám na výrobu stužovacích vložek do obleků. Druhá možnost. Specializovaným pracovnicím v pradlence. Třetí možnost. Čemu se říká tuženky? Budeme jim mást, ne? Já bych jim radil špatně. No, Evi, já budu teď jako fotbalista. Jsem v šanci a radši přihraju spoluhráči. Tu dvojku, B. Tkaninám na výrobu stužovacích vložek do obleků. Ano, máte pravdu. Nejen, že jste měli pravdu, nejen, že jste získali míček, ale navíc vybíráte otázku. Otázku, která může být poslední, pokud vyberete dobře. Ledopád dáme, Karla. Jo? Co je to ledopád? Trojka. Dobře. Takže taky hezky, no. Otázka číslo 3. Co je to ledopád? První možnost. Ledovcový útvar podobný zmrazenému vodopádu. Druhá možnost. Převis rozměrné kry. Třetí možnost. Pád při trojitém akselu. Co je to ledopád? Tak pocitově bych byl pro to třetí, ale toto určitě nebude. Takže já bych pro to dvojku. Pak vám zbývá ledovcový útvar a převis rozměrné kry. Já dám na vás, já jsem. Já ne. Dám na vás. Žena má pravdu. Já bych řekl ten převis. No. Převis, prosím, ano, převis. Říkáte převis rozměrné kry. Tak nemá. Neví. Ledovcový útvar podobný zmrazenému vodopádu. Poprvé poznáváte, jaké to je prohrávat klobouku. Děkuji vám, vám blahopřeji. No a místa u světelného klobouku jsou volná. Mohou na ně zasednout zbývající dvě dvojice. Veronika Frejmanová, Jiří Holeček a Lenka Vavrinčíková, Petr Hejduk. Posaďte se, prosím. A společně se podívejme na druhou šestici otázek, která je pro vás připravena. Máte před sebou nabídkové lístky. Můžete sledovat spolu s televizními diváky.
Co je to tykač, kde najdete chmelovou babku? Co je to třepačka? Čemu se říká křehule? Co je to jazilka? A co znamená na chodsku vohrozice? Tak, šestice otázek dozněla. A znovu zleva Veronika a Jiří. My už máme vybráno. Dokonce máte vybráno. No. Tak jsme pro tu šestku. Pro chodsku, raději se toho zbavit. Právě, než by to padlo na nás. Tak co znamená na chodsku vohrozice? Buď dostat strach, nebo ztratit strach, a nebo přihlásit se do televizní soutěže. Vohrozice. Tak teď tak se poraďte. Dostat strach, ztratit strach. Ano, a pak je tam ta soutěž televizní. To už, to nebude. To už je jedno to. Dostat, ztratit. Nebo ztratit. Já nevím. Odhrazit. Tak. Dostat. Dostat. Dostat strach, jste se shodli. Neschodli jste se nejlépe. Ztratit strach. To nevadí. Míček to bylo, mají soupeři. To bylo těsně jenom, to taky ale to bylo těsně. Vy vybíráte otázku, nebo to těsně. Těsně. Tak kterou otázku? Já bych dala otázku číslo jedna, co ty na to? Dobře. To vypadá nebezpečně. Otázka číslo jedna, co je to tykač? Hmm. Tak co to může být tykač? Může to být druh ptáka. Může to být ukazováček. A může to být člověk, který si s každým tyká. Tykač. Co je to tykač? Co bylo to druhé ještě, prosím? Ano. Druh ptáka, ukazováček, člověk, který si tyká s každým. Tak to zkusíme. Tudíž Jiří a Verunko. No, zkusíme to. Pro co jste se rozhodli? To první. Číslo jedna. To bylo druh ptáka. Ano. Je to starší český výraz pro ukazováček, tykač. Vyrovnáno, 1-1. Vybíráte otázku? To ne. To ne. Nahlas vybírejte, jestli to taky něco máme. Já bych dal tu trojku třeba. Ano, my bychom dali tu trojku. Otázka číslo 3, co je to třepačka? Tak třepačka může být staročeský název pro hadr, třepačka. Může to být označení pro rákosku na severní Moravě, třepačka. A může to být upovídaná osoba ženského pohlaví, třepačka. Ale co je to třepačka, musíte rozhodnout vy. To první bylo... Staročeský název pro hadr. Pak byla rákoska a pak upovídaná osoba ženského pohlaví, třepačka. To je těžký. Ano, vybrali jste. Vybrali jste moc hezky, opravdu. No, teď stačí jenom odpovědět. Tak prosím. To je třepetilka, ne? Když hodně kecá. No, to třetí bych neřekl. Ne. Tak hadr nebo rákoska? Hadr? Já nevím. Teď řekni ty. Tak hadr. Hadr říkáte. Ano, je to staročeský název. Uhádli se, máte míček a máte právo výběru další otázky. Teď vybírejte. Tak ta jazilka už byla pětka? Ne, ještě nebyla. Tak jazilka. Tak otázka číslo 5, co je to jazilka? První možnost, čtverelka v jazzové úpravě. Druhá možnost, měkká výstuž pod jazykem bruslařských bot. Třetí možnost, kůstka podpírající jazyk, jazylka. A tak teď si vyberte. Já bych to zkusil. Co je to jazylka? Dali bychom tu trojku. Jo. Tu kůstku bychom dali. To první, co je to druhý? Měkká výstuž pod jazykem bruslařských bot. Tu trojku. Kůstka podpírající jazyk. Ano. Je to pravda. Ano, máte pravdu. Tak hokejista si netroufl. Ne, já jsem dělal zkoušku z anatomie nedávno. Yeah. No, a teď pozor. Otázka, kterou vyberete, rozhoduje, protože míček poputuje buď na jednu, či na druhou stranu. Takže co nebylo? Nebyla? Nebyla chmelová babka. To ne. A nebyla křehule. Tak křehule bychom dali, tu štyrku.
Otázka? Jo, když dal to anatomii. Tak otázka číslo 4, čemu se říká křehule? Buď malé rybce, křehule, nebo křehké vrbě, křehule, a nebo stydlivé dívce. Čemu se říká křehule? Ty by se měl vidět, jestli je to ta trojka. Já bych řekl, trojka to trojka není. Trojka to není. Ryba? Zkušenost pro mě. Zkušenost promluvila, ano. Malá vrba. Malá ryba. Malá rybka, křehká vrba. Křehká vrba. Já bych řekla, že to ryba. Hlavně se musíte domluvit, pokud se nedohodneme. Já taky nechci, no. Ale... Tak jak to bude s odpovědí? Já bych řekl, ta vrba. Já mám pocit, že křehule je ryba. Pokud se nedohodneme, tak ryba. Ryba říká. Ryba. Pravdu má žena. Nemá. Křehule se říká křehké vrbě. To to rozhodlo. Děkuji vám, vám blahopřeji. No a jak už jsem vás informoval, písničky pro obě dvě mezihry dnes připravila skupina Olympic. Autory té první písničky nazvané Ten den jsou Pavel Vrba a Petr Hejduk. Pro vás ve studiu snad už jenom tradiční radu. Dobře, bedlivě poslouchejte text písničky. Hraje Olympic. Yeah.
Ano, to byla skupina Olympika, písnička Ten den. My jsme tady toho příliš mnoho veselu neslyšeli. Přesto se vás zeptám, jestli jste se všimli, které slovo se tam objevilo nejčastěji. Slovo, jedno slovo, jedno jediné slovo, den. Výborně, kde jste v kostce. Teď jde o to, jestli jste si spočítali, kolikrát tam bylo. Tak pozor, nasaďte si slamáčky na hlavu. A vy, kteří, které se domníváte, že 22krát zmekněte, vy, kteří si myslíte, že 33krát nechte na hlavě. Prosím, odpovězte teď. Tak, odpověď žen, odpověď mužů a odpověď správná. Mohu říci, že Petr Hejduk slovo den vyslovil 14krát. Petr Janda 19krát. Takže správně nechali ti, kdo nechali na hlavě, protože slůvko den bylo v textu 33krát. Ano, zatleskejte si. A 10 semifinálových otázek je v tomto okamžiku připraveno pro držitele tří míčků, které zvuk našemu světelnému klobouku. Ženy, děvčata, pojďte se posadit, Veronika a Eva, Jiří Holeček, Karel Fiala. Posaďte se, podíváme se na 10 semifinálových otázek. Asistentky vám za několik okamžiků přinesou nabídkové lístky. Viděli jste, že sami, že měli plnou náruč slamáčků. Tak, nabídkové lístky už máte a podíváme se na otázky. Co je to hůlava? Čemu původně patřil název fidlovačka? Co je to spuštědlo? Co se měří sklerometrem? Co je to kloboučník? Kdy jedí v České Třebové jabkance? Kdo má lováky? Kde se pohybuje holoubek, chodí-li po hambálkách? Co je to limba? A poslední, 10. otázka. Kolik ostnů má dikobraz na titulní straně dikobrazu? Tak, otázky znáte. Pravidlo levé ruky je neúprosné. Začínáme u žen. Veroniko, vybíráte první otázku. No tak já Jiří. Jiří Holeček je připraven. Ano. To první. První otázka. Co je to hůlava? Tak Jiří, bouřka, potok, anebo umělá hmota na výrobu lyžařských holí? Hůlava. Co je to hůlava? Hůlava. Bouřka, potok, umělá hmota. Tak to hmotu snad ne. Tak bouřka nebo potok. Ale jenom jedna z těch dvou možností to může být. Dvě nemůžu dát. Ne. Ty hole jsou ti blízký, ne? Si vymyslím další. Blízký, ty vynechám. Bouřka nebo potok. Tak, prosím odpověď. Bouřka nebo potok? Já bych řekl to první. Bouřka. Bouřka. Ano. A já jen dodám, že se jí tak říká na Slovácku. No a Eva Hudečková vybírá otázku. Já se zeptám Karla. Děkuji, Evi. Nevím, jestli neděkujete předčasně. No, kolik má ten dikobraz ostnů, Karlíčku? No, smím se zeptat, nebo jsou nějaké možnosti? Jistě, jsou možnosti 3 a ta čísla jsou 4, 6, 8. Kolik ostnů má dikobraz na titulní straně dikobrazu? 4, 6, anebo 8? Má někdo dikobraz? Tak já to nebudu napínat, 1. 4. Ano. Má přesně tolik ostnů, kolik v tomto okamžiku máte míčků. A vybíráte otázku. Nevěděl, ale jsi to věděl. Takže, otázka číslo 4. A Evi, já ti to vrátím, tam se tebe. Eva Hudečková, otázka číslo 4. Co se měří sklerometrem? To bude lehký. Tak. První možnost. Stupeň sklerózy. Druhá možnost. Hustota skla po vytavení. Třetí možnost. Tvrdost materiálu. Co se měří sklerometrem? To první láska.
Pavle, ty druhý dvě možnosti, to je hustota... Skla pro vytavení a tvrdost materiálu. Když jste zavrhla tu sklerózu, tak která z těch... Já dám tu dvojku. Hustota skla po vytavení. Tvrdost materiálu. Tvrdost materiálu. A podle pravidel hry musím upozornit, že Karel Fiala už má pátý míček. Otázku vybírá Jiří Holeček. No já taky musím přihrát Veronice, ona mi taky nahrála jeden míček. Poradit se nemůžem, co by si psala. No. Nemůžete si poradit. My jsme jako bývali spolu. Ano, ano, já vím, ale to spolu myslíme dobře. Tak. Co bychom tady vybrali? A mě si lehkýho. No, o tom holoubkovi tady ta osmička. Tak osmička, kde se pohybuje holoubek, chodí-li po hambálkách? Nevzdychejte, nejprve možnosti. První, po bydýlkách v holubníku. Druhá, po patře ve stodole. Třetí, po šňůře se spodním prádlem. Kde se pohybuje holoubek, chodí-li po hambálkách? Ty první dvě jsou. Bydýlka v holubníku, patro ve stodole. Patro ve stodole. Říkáte. No. A říkáte správně? Máte čtvrtý míček a vybíráte otázku? Já vybírám otázku. Kterou a komu? Evě. Ano, Eva má nejméně, má tři míčky. Co je to kloboučník? Tak co je to kloboučník? Co to může být kloboučník? Může to být buď osoba vyrábějící klobouky a jiné pokrývky hlavy. Nebo to může být nejedlá houba, a nebo to může být vodní pták. Co je to kloboučník? Tak. Evi? Já na toho ptáka to nechám. Vodní pták. Ne. Je to osoba vyrábějící klobouky a jiné pokrývky hlavy. Je, ale kde? Ano, to byl chyták. Chyták. To byl chyták. Ano, to... No nic, máte tři míčky, vybíráte otázku. Po pěti tak... mají Veronika, Karel, Jiří má čtyři míčky, vy máte míčky. Jirko. Ano. Tady hlasně. Co je spuštědlo? Co je spuštědlo? Tak co je spuštědlo? Buď druh stavidla mlýnského náhonu, nebo zábava, již na chodsku v Klenčí končívaly přástky, a nebo název startéru na automobilech Laurin a Klement. Spuštědlo. Co je spuštědlo? Je taky dvojku bych asi vynechal. Ano. To jsme měli... To je zase chodsko. To je chodsko. To je zrádný tady, ty schodska. Takže stavidlo mlýnského náhonu, název startéru, anebo to chodsko, to je zábava, který na chodsku končívali přásky. Tak. Já bych řekl tu trojku. Název startéru na autobile. Zábava již na chodsku v Klenčí končívali přásky. A říkal jsem tak proto, že se tam na nich chlapci spouštěli. No a Karel Fiala vybírá otázku. Milácovi náhradník musím teď zvolit velice těžkou, abych to... A sice sedmičku, kdo má lováky. Ano. A Veronice. Tak, Veroniko, má pětničku. Dobře, říkáte si, jeden z vás dvou půjde do finále. Tak kdo má lováky? Kdo to vydrží? Kupec, myslivec, rybář. Kdo má lováky? Kupec, myslivec, rybář. Rybář. Rybář, ano. Střelila jste dobře, máte šest míčků, stáváte se naší první finalistkou. Neumím házet. No a otázku, pokud se nepletu, by měl teď v tomto okamžiku vybírat Jiří Holeček. No. Teď se dám otázku. Co to je limba? Devítka nebyla. Otázka číslo 9, je to limba. Limba může být neustále ospalý člověk, kubánský tanec, evropský jehličnatý strom. No je to strom. Evropský jehličnatý strom říkáte. Ano. Ano. Dostala jste pátý míček, kde vás poprosím o otázku. Jiří a pak to bude na Dýna. Ano. Já dávám otázku teďka. Ano. Je a která... Tak se zeptám... Jiří má čtyři, Karel má pět. Jirky, tak se zeptám Jirky, ať je to napínavý. Díky. Čemu původně patřil název Fidlovačka?
Tak čemu původně patřil název fidlovačka? Buď oblému dřevu nahlazení kůže, nebo skupině šumařů, a nebo lidové hře se zpěvy. Čemu původně patřil název fidlovačka? Oblé dřevo, nahlazení kůže, skupina šumařů, lidová hra se zpěvy. Tak Jiří. Vy to určitě víte. Ale vy musíte odpovídat. Branže. Tak, prosím odpověď. Ještě jedno. Oblé dřevo, nahlazení kůže, skupina šumařů, lidová hra se zpěvy. To jsou tři možnosti. Na to, čemu patřil název původně, čemu patřil název. Já dám trojku. Lidová hra se zpěvy. Oblému dřevu nahlazení kůže používali ješevci. Podle toho pak vznikla ševská. Tak my jsme to říkali pozor. Šest míčků, naše druhá finalistka. Bravo. Děkuji vám, poslechte se. Máte možnost si odpočinout, neboť vás i diváky doma u televizních obrazovek teď v tomto okamžiku čeká oddechový čas, nikoli však vás, kteří ještě máte slamáčky. Vy teď sledujte bedlivě text druhé písničky, kterou uslyšíme v podání skupiny Olympic. Písnička autorů Petra Jandy a Zdeňka Rytíře má název Hodná holka, tak tedy ještě jednou Olympic. Nasaďte si slamáčky, vy, kteří ještě máte, dávejte dobrý pozor. Vaším úkolem je určit, kde v písničce čekala dívka na vlak. Vy, kdo se domníváte, že tam, kde nestaví, smekněte. Vy, kdo si myslíte, že tam, kde zastaví, nechte na hlavě. Tak prosím, odpověď. Tam, kde nestaví, tam, kde zastaví. Tak, ženy, jedna, dvě nechávají na hlavě, muži jeden, dva, tři, čtyři nechávají na hlavě. Správně hádali ti, kdo smekli, vy nechte na hlavě, ať asi jste ví, komu mají odebrat slamáček. No a nás už teď čeká 36. finále pořadu 6 do klobouku, čtvrté velké finále tohoto pořadu, v němž se rozloučíme se čtvrtou buřinkou. Připomeňme si, že tu první buřinku získal herec Vladimír Dlouhý, druhou člen skupiny Plavci Jan Vančura a třetí si ze studia číslo 2 na Kavčích horách odnesla zasloužilá umělkyně Nelly Gajerová. No a kdo se stane majitelem buřinky? Čtvrté, tentokrát už to bude skutečně žena, ale která
Z těchto dvou to bude. Vy se musíte rozhodnout. Už jste se rozhodli, výborně. Takže jedna na stranu mužů, druhá na stranu žen. Připravte se. Každá máte vzdálenější polovinu. Veroniko, první rána do klobouku. No. Prokazuju. Nebo? Já to mě nedohlídnu. Hlavně zkuste dohodit. Ne. 0-0. Veroniko. Ne. Veroniko. To je moc už. Evo. Zása. Vyrovnáme. Tak prosím. To už byla druhá tyčka. Ne. Tak Veroniko, stav je 1-1. Třetí tyčka. Ale to je 2-1. Poslední ráno do klobouku. Ne. Ne. No a Evo, teď už záleží na vás. Ne, tácek mi nechte, jenom si vezměte míček, ano, jeden míček. Já myslím, že to Veronika vyhrála. Jeden míček, protože je to 2-2. A teď házíte současně, pozor, odstartuji vás. 3-2-1, teď! Opět. Pozor, 3-2-1, teď! Jasné. Vám děkuji. Blahopřeji k účasti ve finále. A vás si pozvu k našemu velkému světelnému klobouku. K vašemu světelnému klobouku. Dnes už se nebudete podepisovat. Dnes už je to jasné. Klobouk přechází do vašeho vlastnictví, takže dovolte, abych vám ji slavnostně předal. Děkuji. Se čtvrtou buřinkou jsme se rozloučili, do hry vstupuje buřinka pátá, na kterou se podepíše vítěz příštího pořadu, který bude na televizních obrazovkách uveden za 4 týdny, to znamená 29. června, opět v pátek. V tomto okamžiku je 21 hodin 35 minut ze studia číslo 2 na Kavčích horách. Se s vámi loučím a těším se příště. Naschledanou. A ještě jednou blahopřeji. Děkuji.